Ježíš, to neřeš, dej mi radši napít, mám strašnou žízeň. Hej, to je moje pití. No a co? Ježíš, jsme bratři, tak... No a to, bratři? Sourozenci, pardon. Viděla jsi někdy naši babičku? Jo, v knize. A jaká je? No, hezká. Jo, a jak se jmenovala vůbec? Penny Halivelová. Penny, to je Penny Market. Podívej se po knize, já chci taky vidět. Jo. Ale máš ji na okně. A jo, já jsem hlava dubová. Protože starší říkali, že se vlastně dají nějak vyvolat ty bytosti. Aha, jo, a i Piper mi to říkala. Nech toho půjď! Neřví tady na mě tak. A proč ne? Protože... Ach jo, podívej se do té knihy, co tam najdeš. No jo, hledám, otáčím. Dobře, nemusíš mi to vidět, já tě vidím, já sedím vedle tebe hned. Jo, fakt, ale napij mi už to pití. Dobře, neboj, už nebudu. No jasně. Phoebe, no. Knihu máš nejmít půl roku a ještě v ní neumíš hledat. Hej, přestaň, ty si někdy lítáš. Já zkoumám nové světy a všechno možného. A nové dne? To? To bylo naposledy, Leo. No dobře. Já zkoumám, jestli mám nějakou novou moc a tak, víš. No a na mě už nevím. Dej mi tu knihu, vem si to pítí. No jo, radši si uvím a díky za pítí. Ježíš, tady to není. Kde to je? Starší říkali, že někde na této straně. No jo, nekecej, já tak vím. Tady je to. Takže potřebujeme 6 svíček, misku a papír. Takže já seženu svíčky u starších, ty se podívej po misce a po papír. Jo. Jo? Jo. Opravdu? Opravdu. No tak já to dávalím. Tak jo. Čau. No, no nech toho, Leo. A dí už. Čau. Ježišmarja, ten Leo je fakt nenormální. Kde mám sehnat papír? A tušku? Pane bože, Leo. No, já jsem našel ve špajsce u starších 6 takových divných svíček. Vy máte špajsku? Jo, proč ne? Každý. Vy si vaříte aj kafe. Běž pro ten papír, prosím tě, a pro tu misku. Jo, pane bože. Neřešme starší, jo. A kde mám vzít z kredenci? Ježíš, někde ho prostě najdi. Jo, aho, bohle, jsem se dolo k tomu, dobře. Běž, kšt. Nejdu. Ježíš, pane bože, běž, já už chci babičku. Tak už jdu, ježíš, mare, tak buď ticho. Čau.
Čau. Nazdar. Pane bože, ona ta není tak nespolehlivá, ta Phoebe. Jdu se ještě mrknout, co nového v televizi. A ty svíčky jsou fakt divné. Ježiš. Leo, pane bože, kde zase jsi? Ach, bože můj. Já jsem tady. Ježišmarja, už jsem to sehnala. No konečně. To ti to taky trvalo zase jednou. Takže jak je to v knize? 6 svíček dáme do čtverce. Jo, už to dávám. No to by opět knice neuteklo. Ach jo, ty jsi opravný. Ale 4 jsme je tam měli dát. Papír do prostředka, na to dej misku. Ano. Tuškou napíšeme jméno vyvolávané. Takže babička se jmenovala Penny, že jo? Jo. Tak Penny Market. Hej, nech toho neuraží naši babičku. No, dobře. Tak jo. Takže, dej dáno, správně, to jsem chtěl říct. Ano. Teď prstem zapálte svíčky, cože? Prst. Zkus to, dink. Ježíš. Aha. Co ale to, to bylo? Ale to by to nějak málo svítilo, jo? Máš na to rozhoří. A teď do kříže zapálte, no to druhé, svíčky. Ta, to ona nechce svítit. A ti starší mají jakési divné svíčky. Ale mě to jde bez... No, tobě, já víš co, já se tím nebudu párat, zapálím to prstem prostě, to prostě nemá cenu. Svítí ale jaksi málo. Jo. A jo. No, tak máme teď tu druhou, to druhé zapálíme. Ježišmarja. Máme to zapálené a teď bychom měli zhasnout, takže zkusíme také kouzlo. Budíš tma. Tak nic, tak to, takovou moc zase nemáme, no. Bude muset zhasnout vypínače. To máš pravdu. Stane se, ježíš, že je ten vypínač. Ty tam tu ruku. Ale víš, že ten vypínač je tak blbě udělaný. Jo. Já za to nemůžu. Tak to konečně zhasnu. Ježíši, jo. Už to půjde, protože tady jezdí vlaky. Jo. Jo, asi jo, tady normálně, nevím. Ach jo. Že kousek je nádraží, prosím tě. Počkej, schválně si už to zasnu. Už to bude? Jo, už tam mám tu ruku. Jo, konečně. Takže, dej mi svíčku, dík. Takže, teď si ještě trošku poposunem knihu, aby jsme viděli kouzlo. Já ho znám. Ale já ne. Ty si čteš knihu denně, ale já ne. Takže, ještě můžeme jít. Slyš má slova, slyš mé steny, duchu mrtvé z druhé strany. Zjev se prosím přede mnou, překroč propast beze mnou. Tak. To jsme řekli moc brzo, ještě jsem naplně pokrčit papír vlastně. No, takže teď až. Slyš má slova, slyš mé steny, duchu mrtvé z druhé strany. Zjev se prosím přede mnou, překroč propast beze mnou. Teď už jsme měli spalit papír. Už hoří. Ty jo, to jak kdyby Leo byl velký oheň. Ježiši, jaká záře. Tak to nehoří, teď máme sfouknout svíčky. Ježiš, já se budu bát, Leo. Musíme, však teď nebude hořit tam jsem miska. Čarodějka. Ježiš, ty se přece nebojí. Hej, nech toho. Sfoukni svíčku. A i ostatní. A teď musí být naprosté ticho.